Trenérově přítelkyni poslal svou nahou fotku. Jak clou má sex s našimi sportovci? Prokleté Jevany, proč odtud skoro všichni slavní utekli? Outfit za 500, jak si dámy z obrazovek poradí v sekáči? Plastické operace. Jestli jste si mysleli, že se týkají jen žen, pak jste na omylu. Stále více je využívají i muži, a to dokonce i operaci prsou. Proč? To zjišťovala Marcela Škábová. Tento týden odstartoval nový seriál Drazí sousedé, který je plný hvězdných herců a kde se řeší hlavně tučné dědictví. Náš reportér Honza Mareš připravil reportáž o slavných, vedle nichž byste rozhodně bydlet nechtěli.